So if you want to go vegan as a family, I think information is the key. Vlastně mamka mě k tomu vedla už od malička. Mít ty zvířata rád, starat se o ně, zachraňovat je. Pro mě je síla vlastně fakt ochrana slabšího. Ochrana slabších nebo ochrana to těch, kdo to potřebují. Ty nebudu ty slabší zneužívat, ale naopak je budu chránit, jo. Yeah, with the kids it was really just like a journey and now after 7 years and the second kid, everybody healthy, everybody fine. Nobody is questioning it anymore. Teď jsem já, ta jejich máma, a je to nezajímá, jestli jsem smutná, jestli je mi blbě nebo to. Oni prostě chtějí najíst. Taky jsem o tom nevěděla, neměla jsem tušení vůbec, co se děje, no, tak. Nejenom, že ty zvířata zabijou, až tě znásilní, až jim vezmou děti, a to je masakr. To už jako, to je komplexní prostě mučení, tam je všechno. Mně na celý ty jako živočišný výroby přijde vlastně nejabsurdnější to schopnost lidí to jako úplně celý vytěsnit. A ty lidi v těch velkochovech vlastně říkají, do toho nebolí, to je dobrý, to je pohoda. Nové unikátní příběhy lidí, kteří ukazují, že soucit a síla jdou ruku v ruce. Jo, jo. Můžeme žít prostě vegansky, můžeme být zdraví a můžeme být šťastní nejenom my, ale i ty zvířata. V roce 2023 na vašich internetech.